byla jakousi zárukou vítězství. Symbolem. A vítězství to také bylo. A jaké? Phantom Chamore uvádí. Příběh Johanky z Arku. Část třetí. Johanka z Arku, pana Orleánská. Johanka opustila Blois 27. nebo 28. dubna s konvojem zásob doprovázeným 400 až 500 vojáky. Johanka trvala na příchod k Orleánsu ze severu, kde byly soustředěny anglické síly, ale maršálové se bez jejího vědomí rozhodli o přístupu obchvatem z jihu. Johanka chtěla okamžitě přejít k útoku na nejbližší opevněnou pozici Angličanů, ale velitel města Dunois, podporovaný maršály, prosadil, aby město bylo nejdříve zásobováno, než vojsko přejde k jakýmkoliv protiútoku. 4. května. Jana tak vede svou armádu do vítězné bitvy o pevnost Saint-Loup. V anglické posádce bylo pouze 400 mužů, kteří čelili převaze 1500 Francouzů. Po několika hodinách tak Saint-Loup padl. V den na nebevzetí chtěla Johanka udělat největší útok na Saint-Loup, avšak francouzští kapitáni si byli vědomi, že vojáci potřebují den odpočinku. Přes noc válečná rada rozhodla, že nejlepším postupem bude zničit anglické hradby na jižním břehu, kde jsou nejslabší. 6. května. Operace začala v časných ranních hodinách. Francouzi překročili řeku Loáru na lodích a člunech. Zakotvili na ostrově Saint-Ignon, plánovali přejet na jižním břehu přes provizorní pontonový most Bastille Saint-Jean-le-Blanc a odříznout je. Avšak náhle Sedmého května. Johanka byla zasažena šípem do ramene. Na ránu ji přiložili olivový olej a slaninu. Poté se Johanka vrátila do boje. Útok trval od rána až do 8. hodiny večer. Osmého května. Ublížení Orleánsu je zastaveno. Po zdrčujícím a velice překvapivém vítězství se přesouvají na zámek Lož. Johanka se zde ujímá vyřizování pošty, které jí přicházela z celé Francie. Pomáhají přitom bratr Pascarel. Johanka totiž neumí číst ani psát. Velice jí taky pomohl Gilles Dré, který byl nejen bohatý, ale i velice vzdělaný. 13. května. Jana odjíždí do Lož, aby Karla požádala o více jednotek a zásob na útok na Žargo. Mezitím vznikly dva plány, jak pokračovat dál. Buď táhnout na Chartres, dobít Normandii a hned na to oblehnout Paříž. A nebo nejprve napadnout anglické opěrné body na Loáře kvůli zajištění jistějšího postupu na sever. Johanka však nesouhlasila ani s jedním. 29. května až 6. června. Jana mobilizuje v Chalais and Berry vojáky kvůli útoku na Žargo. Vojsko čítalo tou dobou zhruba 7600 vojáků. Táhli do Žargo na druhé straně Loáry. Angličanům velel hrabě ze Suffolku a jejich vojsko mělo asi 700 vojáků.
11. až 12. června. První útok Angličané odrazili. Druhý vedla Johanka sama. Po dvouhodinovém boji byla města úspěšně dobita a Suffolk byl zajat. Ztráty Francouzů činily 20 mužů. Června. Francouzi dobývají Běženci. 18. června. Bitva u Peté. 56-letý anglický velitel Talbot byl zajat Francouzi. V bitvě zemřelo 2000 Angličanů. Francouzi ztratili 3 muže. 3. se přesouvá na zámek Jen. Král a jeho rádci začínají kout pikle. Nelíbí se jim, že Johanka drží v ruce veškerou moc. Bojí se, že by se klidně mohla sama sebe korunovat na místo krále. A lid by to podpořil. Miloval jí. Už dávno ji uctívají jako krále. Boha chodícího po zemi. Po celé zemi se sloužily hymny a mše na pannu. Lid miloval jí a ne Karla. Církev se začíná bát jejich hlasů. Jak prý můžou vědět, co jí nařídili hlasy a co si Johanka nařídila sama? Jaké má vlastně ambice? Čeho chce dosáhnout? Johančino vojsko se mezi tím rozrostlo na 12 000 vojáků. Začíná se s přípravami na korunovaci Karla v Remeši. Johanka rozesílá dopisy do všech měst a nabádá lid, aby přišel podpořit svého budoucího krále na jeho korunovaci. 27. června. Jana, její armáda, Dauphin a francouzský dvůr vyrážejí směr k Remeši. Pokračování příště.